Nazdar čumáčku. Víš, je teď taková móda, jak si kolem ty 40 všichni pořizují zase děti. No, já už děti mám, ale mám 2 dcery, viď? Tak jsem se rozhodl, že bych mohl adoptovat ještě syna. Jedu si pro něj až do Kladna. Doufám, že naše seznámení dopadne v pořádku. Drž mi palce. Tak tě vítám, Káně. Sestřičko, ti představíme. Až zítra. To. Prostě musíš vydržet. To zítřka. Chci na kolo. Čekám, no. A navíc, ty vole, tyhle syrečky, ty jsou tak moc, že už založili vlastní odbory. Ráno. Chčije? Ano, jistě. Víš, Káně, jednou třeba se ti někdo bude smát, protože jsi špinavej a černej. Ale to je v pořádku, protože přesně takovej máš bejt. No nic, kámo, nedělej si další děti. Adoptuj, Káně, vole, je to super. No, já už teď jenom řeknu holkám, že od teďka bydlí bráška s nima v pokoji. Tak čus.